Posloucháte studio Kalich Svobodného rádia? Posloucháte pořad Politický islám? Minulý druhý díl čtvrté části politického islámu jsme ukončili pátou kapitolou nazvanou Dhýmí z knihy Hadísi Mohamedova Suna. V dnešním třetím dílu čtvrté části politického islámu budeme pokračovat kapitolou 6, Židé a následně kapitolou 7, 8 a 9 z knihy Hadísi Mohamedova Suna. I nadále budeme čerpat z literatury doktora Billa Warnera, kterou vydává Centrum pro studium politického islámu. Všechny dosud odvysílané díly lze najít v archivu Svobodného rádia. A nyní již pojďme k dalším kapitolám knihy Hadísi Mohamedova Suna. Kapitola 6. Židé Korán 48.13 Pro káfiry, kteří nevěří v Aláha a jeho posla, jsme připravili ohnivé peklo. Na počátku islámu kázal Mohamed v Mekce, kde bylo několik židů a jenom hrstka křesťanů. Mohamedův bůh neměl původně žádné jméno, ale brzy začal být nazýván Ráhmán a posléze Alách. V Arábii existoval od nepaměti bůh měsíce, který se jmenoval Alách. Aláh byl hlavním bohem Kurejšovců, Mohamedova kmene, a Mohamedův otec se jmenoval Abdulách neboli Aláchův otrok. Mohamed prohlásil Aláha za jediného boha a spojil ho s jediným židovským bohem Jehovou. Mohamed tvrdil, že je posledním z židovských proroků. Příběhy v Koránu připomínají židovské příběhy o Adamovi, Mojžíšovi, Noémovi a dalších postavách židovské tradice. Obyvatelé Meky měli velký respekt židům, protože vlastnili posvátný text. Proto nazvali židy i křesťany takzvaným lidem knihy. Žádné z arabských náboženství nemělo náboženskou knihu, poněvadž se jednalo o kmenová náboženství založená na ústních tradicích. Pak se Mohamed vydal do Medíny. Polovina obyvatel Medíny byli židé. Jejich vůdci nesouhlasili s tím, že Mohamed je židovský prorok. Od té doby zjevení v Koránu zaujímala k židům jiný postoj. Židovské svaté texty neodpovídaly Mohamedovým, tím pádem byly nesprávné. Podle islámu židé své texty úmyslně změnili, aby oponovali Mohamedovi. Ani ne o dva roky později už v Medíně nebyli žádní židé a muslimové si přivlastnili jejich majetek. Ponižující hadísi. Bůhárí 1, 12, 749, Mohamed. Řekněte Amen, když imán řekne, nekráčejte cestou těch, na něž si rozněván, to jest židé. Ani těch, kteří zbloudili, to jest křesťané. Dříve hříchy každého, kdo řekne Amen, budou odpuštěny. Korán jedna jedna. Ve jménu Aláha milosrdného, slitovného a soucitného. Chvála Aláhovi, Pánu lidstva veškerého, milosrdnému, slitovnému, vláci dne soudného. Tebe uctíváme a tebe o pomoc žádáme. Veď nás stezkou přímou, stezkou těch, které jsi zahrnul milostí svou, ne těch, na něž si rozněván, tedy židé, ani na těch, kdo zbloudili, to jest křesťané. Tuto súru opakují muslimové každý den. Bucharí 2, 23, 457. Při procházce posetnění uslyšel Mohamed žalostný pláč a řekl – Židé jsou právě trestáni v posmrtném životě. Mohamed se považoval za nástupce všech židovských proroků. Tvrdil, že Aláh je jehovou a že všechna náboženská pravda pochází od Aláha. Islám má hlavní nárok na Mojžíše. 331 3.31.222 po příchodu do Medíny se Mohamed setkal s Židy, kteří drželi půst v den Ašury. Na jeho otázku ohledně půstu odpověděli: Dnes je posvátný den, který oslavuje, jak Bůh zachránil Židy před nepřítelem. Mojžíš v tento den držel půst. Mohamed odvětil: Muslimové mají větší právo než vy že byl Mojžíš jejich prorokem. Následně se Mohamed v tento den postil a to stejné vyžadoval i po muslimech. Židé lžou Bucharí 599 Mohamed řekl, že každý, kdo zalže pod přísahou se záměrem nezákonně získat majetek muslima, bude čelit aláhově zlobě, ale Šáf na to prohlásil. Toto prohlášení se mě týká. S jedním židem jsme sdíleli společnou půdu, a on popřel, že jsem spoluvlastníkem tohoto majetku. Tento spor jsem přednesl Mohamedovi, který se ptal, jestli mohu prokázat vlastnictví. Řekl jsem, že ne. Mohamed potom toho žida požádal aby učinil přísahu, že je právoplatným vlastníkem této půdy. Odvětil jsem. Mohamede, jeho přísaha bude živá a ukradne mi tak mou půdu. Proto tedy Allah zvěstoval Mohamedovi následující verš. Korán 3.77 Věru ti, kdož prodávají úmluvu s Aláhem a přísahy své za nepatrnou cenu, ti nebudou mít podíl žádný v životě posmrtném. Bucharí 4.56.662 Mohamed varoval lid Napodobujete hříšné činy svých předků tak důkladně, že pokud dělali hlouposti, uděláte je také. Lidé se pak ptali: Mohamede, myslíš tím křesťany a židy? Odpověď zněla: Koho jiného bych tím mohl myslet? Buchári 4, 56, 664. Ajíša pohrdala modlením s rukama sepnutýma v klíně, protože to tak dělali židé. Buchári 4, 56, 668 Mohamed. Když židovi nebo křesťanovi zešediví vlasy, odmítá si je barvit. Vy musíte dělat přesný opak toho, co dělají oni. Proto si barvěte vlasy a vousy, když vám zešediví. Buchárí 6. 60 157 Mohamed. Ať Aláh prokleje všechny židy. Nařídil jim, aby nejedli zvířecí tuk. A co udělali? Rozpustili ho, prodali a zisk investovali. Židé jsou příčinou úpadku a spurných manželek. Buchárí 4, 55, 547, Mohamed Kdyby nebylo židů, maso by nehnilo. Kdyby nebylo Evy, manželky by byly vždy poslušné. Buchárí 2, 23, 376 Mohamed prošel kolem židovské rodiny, která plakala na pohřbu své dcery a poznamenal. Pláčou pro ní a ona je mučena v hrobě. Muslim 037 6666 Mohamed Allah nahradí muslima v pekle křesťanem nebo židem. Někteří židé se proměnili v krysy. Muslim 042 7135 Mohamed Židovský kmen Banu Israel vymizel. Nevím, co se s těmi židy stalo, ale myslím si, že zmutovali a stali se z nich krysy. Všimli jste si, že Krisa nevypije velbloudí mléko, ale kozí mléko ano. Ženy jsou válečná kořist. Buchárí 5, 59, 512. V noci vykonal Mohamed před branami Chajbaru modlitbu Fadžer a řekl Aláh je velký, s Chajbaru zbydou jen trosky. Když zaútočíme na město, které jsme předtím varovali, lidé, kteří v něm zůstanou, můžou očekávat ráno plné hrůzy. Jak z Chajbaru utíkali, Mohamed nařídil muže zabít a ženy s dětmi zotročit. Mezi zadrženými byla i Safíja. Nejprve byla otrokyní Dahíja, ale později patřila Mohamedovi. Jako cenu za její svobodu, si vybral její věno. Žid, který chce být před islámem v bezpečí, se mu musí podřídit. Buchárí 9, 992 447. Jednoho dne jsme byli v Mešitě, když přišel Mohamed a řekl: Pojďme si promluvit s Židy. Když jsme dorazili do jejich vesnice, Mohamed je oslovil. Židé, podrobte se Aláhovi, staňte se muslimy a budete ochráněni. Odpověděli, předal si nám Mohamede Aláhova slova. Mohamed odvětil, přeji si, abyste přijali islám a budete tak ochráněni. Židé zopakovali, předal si nám Mohamede Aláhova slova. Mohamed po třetí zopakoval. Opravdu si přeji, abyste přijali islám a budete tak ochráněni. A dodal. Vězte, že tato země patří Aláhovi a já mám v úmyslu vás z ní vyhnat. Jestli máte majetek, měli byste jej prodat. Pokud tak neučiníte, vězte, že tato země patří Aláhovi a Mohamedovi. Buchárí 4, 52, 68. Během zákopové bitvy přestal Mohamed na chvíli bojovat, sundal si zbraně a vykoupal se. Mohamedovi se zjevil Gabriel celý od prachu a řekl mu, ty jsi odložil zbraně, ale já jsem je zatím neodložil. Mohamed se ho zeptal, kam mám jít? Gabriel odvětil, tudy a ukázal na židovský tábor. Mohamed se vyzbrojil a kráčel do bitvy. Když židé z Fadaku uslyšeli, co se stalo židům v Chajbaru, zdali se ještě předtím, než na ně Mohamed vůbec zautočil. Bucharí 4, 52, 153 Protože majetek židů, který Allah daroval Mohamedovi, muslimové nezískali s použitím koní a velbloudů, patřil výhradně Mohamedovi. Mohamed ho použil na roční výdaje své rodiny a zbytek utratil za zbraně a koně pro vedení džihádu. Poslední dny. Buchári 4:52 176 Mohamed Muslimové budou bojovat s Židy, dokud se někteří z nich neukrý ve skalách. Kameny je ale prozradí škouce. Aláhovi otroci, za mnou se ukrývá Žid, zabijte ho. Toto je Mohamedova suna. Kapitola 7. Křesťané Korán, 4.115. A kdo bude oponovat poslu poté, co mu bylo jasně ukázáno naše správné vedení, a bude pak následovat cestu jinou než opravdového věřícího, k tomu se obrátíme zády a necháme jej hořet v pekle, v domově zla. Podle Koránu se křesťané, kteří se podrobili islámu, mohou dostat do ráje. Každý odkaz na křesťany v hadísech je negativní. Muslimové denně opakují následující verše. Korán 1.5 Tebe uctíváme a tebe o pomoc žádáme. Veď nás s tezkou přímou, s tezkou těch, které jsi zahrnul milostí svou, ne těch, na něž si rozhněván, tedy židé, ani těch, kdo zbloudili tedy křesťané. Buchárí 1, 12, 749 Mohamed Řekněte Amen, když imám řekne nekáčejte cestou těch, na něž si rozhněván, tedy židé, a ani těch, kteří zbloudili, tedy křesťané. Dřívější hříchy každého, kdo řekne Amen, budou odpuštěny křesťané a židé, kteří odmítají Mohameda, půjdou do pekla. Muslim 001 0284 Mohamed podle Aláha půjde do pekla každý žid či křesťan, který je zná, ale zemře, aniž by přijal mé proroctví. Náboženská diskriminace v Arábii Bucharii 3, 39, 531. Po Mohamedově smrti vyhnal Umar židy a křesťany z Arábie. Mohamed to měl v úmyslu udělat, když dobil Chajbar, protože se půda stala majetkem Aláha, Mohameda a muslimů. Mohamed vyhověl jejich požadavku, aby mohli zůstat. Bylo to však výměnou za jejich práci a polovinu jejich zisků. Mohamed řekl, za těchto podmínek můžete zůstat, dokud to budeme dovolovat. Tak tedy zůstali do té doby, než je Umar z Arábie vyhnal. Bucharii 4.56 56, 662 Mohamed varoval lid. Napodobujete hříšné činy svých předků tak důkladně, že pokud dělali hlouposti, uděláte je také. Lidé se pak zeptali, Mohamede, myslíš tím křesťany nebo židy? Odpověď zněla, koho jiného bych tím mohl myslet? Samotná půda odmítne ty, kteří kritizují islám a Mohameda. Bucharí 4.56.814 814. Byl jednou jeden křesťan, který přijal islám, studoval Korán a zapisoval Aláhova zjevení pro Mohameda. Tento muž se později vrátil ke křesťanství a řekl: Mohamed nezná nic, krom toho, co jsem pro něj zapsal. Poté, co muž zemřel a byl pohřben, jeho přátelé našli jeho tělo vyhrabané a prohlásili. To je práce Mohameda a jeho stoupenců. Vytáhli ho z hrobu, protože je odmítl. Přátelé toho muže vykopali další, hlubší hrob a znovu svého přítele pohřbili. Dalšího dne však znovu našli tělo pohozené na zemi. Znovu za to obvinili Mohameda a jeho stoupence a vykopali další, ještě hlubší hrob. Ráno jej našli opět prázdný a tělo leželo na zemi. Byli pak přesvědčeni, že země tělo muže odmítla a nemohou za to vinit lidi. Proto tedy nechali ležet tělo na zemi. Muslim 033 6423 Mohamed. Nenarodil se nikdo, kdo by nebyl vytvořen podle tvé podstaty rodič přemění své dítě na žida, křesťana nebo pohana a udělá to stejně jako zvíře, které napodobuje jeho potomek. Potom citoval Korán. Aláh tvoří člověka v souladu s jeho přirozenou podstatou. Člověk nemůže měnit, co stvořil Aláh. Tento přirozený stav je bezchybným náboženstvím. Muslimové věří, že křesťanské písmo svaté bylo změněno, aby skrylo pravdu o nadřazeném náboženství, kterým je islám, a o Mohamedově nadřazenosti nad Ježíšem. Bucharí 3. 48. 850. Ibn Abbas. Muslimové. Proč židům a křesťanům kladete otázky? Korán, který byl zvěstován Mohamedovi, obsahuje Aláhova skutečná slova. Nikdo je nezměnil a denně je opakujete. Aláh vám jasně sdělil, že židé a křesťané překroutili písmo svaté, které obdrželi. Tvrdili, že jejich úprava je slovo Boží, aby získali hmotné výhody. Toto je Mohamedova Suna. Kapitola 8. Otroci. Korán 4.42. V ten den si budou káfiři a ti, kdož posla neuposlechli přát, aby se nad nimi slehla země, protože před Aláhem neskrýjí událost žádnou. Islám disponuje řadou pravidel týkajících se otroctví. Následující hadísi tvoří základ těchto islámských pravidel. Morální zásady pro otroky jsou ryze dualistické. Pravidla a předpisy Bytí otroků Bucharí 762 132 Mohamed Nikdo by neměl zbít svoji ženu, jako by byl otroka, natož s ní tu noc mít sex. Muslim 001 0131 Mohamed. Pokud otrok svému pánovi uteče, Aláh nevyslyší jeho modlitby. Buchári 334 362 Mohamed. Pokud se prokáže, že měla otrokyně protizákonný sex, měl by ji její pán zbičovat, ale po potrestání by ji neměl dále obvinovat. Pokud by bylo znovu prokázáno, že měla proti protizákonný sex, měl by její pán znovu zbičovat, ale neměl by ji po právoplatném trestu obvinovat. Pokud by tato pravidla porušila po třetí, tak by ji měl prodat i za tu nejnižší možnou cenu. Buchárí 3, 46, 723 Mohamed Každý muž, který své otrokyni poskytne vzdělání, naučí pravidla chování, daruje jí svobodu a pak se s ní ožení, dostane v ráji dvojnásobnou odměnu. Každý otrok, který přijme nadřazenost Aláha a svého pána, bude v ráji dvojnásobně odměněn. Buchárí 3, 348 827 Ugba se oženil s ženou, která se jmenovala um Yahya. Jednou zmínil: Přišla ke mně černá otrokyně a řekla, že mě i mé ženě dělala kojnou. Řekl jsem o tom Mohamedovi a on se ke mně otočil zády. Obešel jsem ho, podíval jsem se mu do tváře a on mi řekl: Jak můžeš dál být mužem Umjahy? Když víš, že jste oba byli kojeni ze stejného prsu. Mohamed nařídil Ugbovi se s Um Jahjou rozvést. Buchárí, 3, 336 483 Mohamed zakázal běžnou praxi zneužívání otrokyň jako prostitutek. Buchári 3, 46, 702. Ibn Umar rozhodoval podobně ve sporech ohledně otroků, které vlastnilo více majitelů, z nichž jeden si přál otroka osvobodit. V takových případech Umar říkal Majitel otroka, který si jej přeje osvobodit ze svého vlastnictví, by ho měl úplně osvobodit, pokud má zdroje pro vyplacení ostatních majitelů. Ostatní majitelé by měli přijmout adekvátní cenu a otroka osvobodit. Otroci v každodenním islámském životě. Otroci se v hadísech, síře a Koránu vyskytují tak často jako velbloudi. Následující výběr poukazuje na všudy přítomnost otroků v každodenním životě. Buchárí, 2, 15, 2.15.103 Za časů miny navštívil Abu Bakr Aishu. Zatímco Mohamed ležel, hráli dvě mladé otrokyně na tamburínu. Abu Bakr na ně zakřičel, aby přestali hlučet. Mohamed si odkryl tvář a řekl Abu Bakrovi. Nechej je tak. Dneska jsou dny id a míny, to je sváteční dny. Aisha se připojila. Jednou mě Mohamed ukryl před veřejností a já jsem měla příležitost sledovat několik černých otorků v mešitě, jak předváděli své dovednosti se zbraněmi jim vyhuboval, že se předváděli za přítomnosti muslimské ženy, ale Mohamed na to odvětil: Nechej je tak, vy černoši můžete pokračovat, máte mé svolení. 3, 27 3.27.22. Ašmin, otrok Abdulách, mi jednou řekl, že slyšel Ašmu, jak šla s Al-Hujánem a řekla, Ať Aláh požehná svého posla Mohameda. 3, 38, 3:38:500 V Salej jsme pásávali ovce. Jednou viděla jedna naše otrokyně umírat ovci. Odlomila kus skály a použila ji na poražení zvířete. Můj otec všem řekl, Tomaso nejeste, dokud si nepromluvím s Mohamedem. Zeptal se Mohameda, jestli je povoleno takové maso jíst, a on řekl, že ano. U Bajdulách na to odvětil: Já tu dívku obdivuji. I když je otrokyní, měla odvahu ovci porazit. Buchári 347 743 Mohamed poslal pro jednu přistěhovaleckou ženu, která vlastnila otroka, jež byl schopným truhlářem. Mohamed ji řekl, nařiď svému otroku, aby postavil kazatelnu. Udělala to a otrok postavil kazatelnu z tamariškového dřeva. Jakmile ji dokončil, přinesli ji Mohamedovi, který kazatelnu osobně vyzvedl, a umístili ji tam, kde ji dnes můžete vidět. Buchári 558 262 Pevní muslimové, kteří se odstěhovali z Meky do Medíny, byli Musáb a Ibn Umaktum, um kteří vysvětlovali Korán pomocníkům. Pak se k ním přidal Umar a dalších 20 mohamedových následovníků když Mohamed dorazil do Medíny, řekl Nikdy jsem neviděl tak šťastné lidi. Dokonce i otrokyně jásaly. Mohamed tu je. Buchárí 873 229 Mohamed jednou cestoval a otrokyně, která se jmenovala Aniaša, popohánila velbloudy, aby jeli rychleji a Mohamed řekl Aniašo, řiď velbloudy vezoucí toto křehké zboží pomaleji. Křehkým zbožím myslel ženské pasažéry. Mohamed a otroctví Islám má v otázce otroctví nejprpracovanější náboženský pohled, právní rámec, Sociální teorii a zvyky. Pojem otrok má v islámu pozitivní náboj. Mohamed označoval sám sebe a muslimy za Aláhovi otroky. Mohamedův druhý konvertita byl otrokem. Samotný Mohamed byl zapojen do každého aspektu otroctví. Nechával zabíjet nevěřící muže, aby se jejich vdovy a děti staly otroky a sám vlastnil hodně otroků, z nichž někteří byli černoši. Rozdával otroky jako dary. Svým společníkům, hlavním zástupcům, nechával posílat sexuální otrokyně. Přihlížel tomu, jak druzí otroky byly. Bral otroky do zajetí a zavedl s nimi velký obchod, kterým financoval džihad. Po dobití území si užíval sexu se zajatými ženami. Jednou z jeho oblíbených sexuálních partnerek byla otrokyně, která mu porodila syna. Získal otroky darem od ostatních vládců. Kazatelna, ze které kázal, byla postavena otrokem. Jedl jídlo, které připravili otroci. Byl ošetřován otrokem. Jeho krejčí byl otrok. Prohlásil, že pokud otrok uteče od svého pána, jeho modlitby nebudou vyslyšeny. Schválil, že majitelé se svými otroky mohou mít sex. Sám sebe nazval Aláhovým otrokem. Černoši Černoši jsou v hadísech zmíněni jen okrajově, obvykle s negativní konotací. Mohamed často označoval Etiopany a Afričany za takzvané rozinkové hlavy. Buchárí 1.11.662 Mohamed Poslouchejte svého vládce, i kdyby to byl Etiopan s hlavou jako rozinka. V budoucnu způsobí černoši islámu útrapy. Buchárí 226 661 Mohamed Etiopan se dvěma hubenýma nohama zničí kábu. Buchári 9 87, 163 Mohamed Ve snu jsem viděl černošku s neupravenými vlasy, která odjíždila z Medíny, aby žila v Maháji. Myslím, že to znamenalo, že v Medíně vypukne epidemie a rozšíří se až do Maháje. Buchárí 4, 52 309 Můj, tedy je Rafiův, dědeček se zeptal Mohameda. Možná se už zítra utkáme s nepřítelem, ale nemáme díky. Jak máme porážet naše zvířata? Mohamed odpověděl. Pokud předem přivoláte Aláhovo jméno a použijete nástroj, který způsobí silné kevácení, tak můžete takové maso sníst. K porážce zvířete však nepoužívejte zuby ani nechty. Zuby jsou stejné jako kosti a s kostmi je zakázáno porážet. Neměli byste používat ani nechty, protože ty používají etiopané, tedy afričané. A my je nechceme napodobovat. Toto je Mohamedova Suna. Kapitola 9. Ženy. Korán 3:131. A poslouchejte Aláha a posla Jeho, snad dostane se vám slitování. V hadísech existuje mnoho odkazů na ženy a jejich společenskou pozici. Peklo většina bytostí v pekleji jsou ženy. jedna 1, 2, 28. Mohamed řekl, viděl jsem pekelné plameny a většina obyvatel pekla jsou nevděčné ženy. Byla mu položena následující otázka. Jsou tyto ženy káfiři nebo projevovali nevděk vůči Aláhovi? Odpověď zněla. Byly nevděčné svým mužům a nevážili si laskavosti, kterou jim prokazovali. Ženy jsou v inteligenci a náboženství podřadné mužům. Bůhí 1, 6, 301. Během cesty na modlitbu Mohamed prošel okolo skupiny žen a řekl jim: ženy věnujte se charitě a darujte peníze potřebným, protože jsem byl svědkem toho, že většina lidí v pekle jsou ženy. Ženy se ptali, proč tomu tak je? Odpověděl jim, příliš klejete a neprojevujete svým manželům žádný vděk. Nikdy jsem se nesetkal s nikým, kdo by tak postrádal inteligenci nebo byl tak neznalý svého náboženství jako ženy. Pozorný a inteligentní muž by mohl být mnohými z vás sveden na nesprávnou cestu. Ženy odvětily, co nám přesně chybí v inteligenci nebo ve víře? Mohamed řekl, není pravdou, že svědectví jednoho muže se rovná svědectví dvou žen. Poté, co ženy potvrdili, že má pravdu, Mohamed prohlásil: To potvrzuje, že ženy nemají dostatek inteligence. Není také pravdou, že se ženy nesmí během menstruačního cyklu modlit ani držet půst? Ženy souhlasily, že i v tom má Mohamed pravdu. Mohamed pak dodal: To jen dokazuje, že ženy dostatečně neznají své náboženství. Ženy jsou nevděčnice. Bůchárí 2, 18, 161. Za Mohamedova života proběhlo zatmění slunce. Mohamed předal zvláštní modlitbu při zatmění, postavil se a dlouhou dobu vzpřímeně stál. Pak se střídavě klaněl, a na dlouhou dobu napřimoval, na se uklonil a ukončil modlitbu. Když skončil, zatmění ustalo. Mohamed řekl: Měsíc a slunce jsou dva znaky Aláha. Nejsou v zatmění proto, že se někdo narodí nebo zemře. Když se na ně podíváte, pomyslete na Aláha. Pár lidí mu řekl: Mohamedy. Viděli jsme tě, jak se pro něco natahoval a pak si ustoupil. Mohamed odpověděl. Na vlastní oči jsem spatřil ráj a natáhl jsem ruku k úžasnému ovoci, které tam roste. Pokud bych byl schopen se s tímto ovocem vrátit, mohli byste ho jíst až do konce věku. Také jsem na vlastní oči spatřil žár pekla. Nikdy jsem neviděl něco tak strašného. Navíc většina tamních obyvatel byly ženy. Lidi zajímalo, proč to tak je. Mohamedova odpověď zněla: Kvůli nevděku. Když se ho zeptali, jestli to bylo kvůli nevděku k Aláhovi, řekl: Ne, je to kvůli jejich nevděku vůči svým mužům kvůli jejich nevděčnosti za dobro, které jim bylo dopřáno. Můžete být k ženě po celý život laskavý a přívětivý, ale pokud ve vás uvidí jedinou chybičku, řekne nikdy se s ke mně nechoval dobře. Sex Muslim 008-3367 Mohamed pokud si muž přeje mít v posteli svou ženu a ona odmítne, Aláh na ně bude nahněvaný, dokud neudělá svému manželovi radost. Muž jde za cizoložství do vyhnanství, dostane storan bičem, žena je zabita. Bůchárí 3, 49, 860 Jeden nomád přišel s jiným mužem za Mohamedem, aby vyřešil jejich spor. Nomád mu řekl, Mohamede, použij islámské právo k vyřešení našeho sporu. Druhý muž dodal, Ano, budeme se řídit Aláhovým právem, jak ustanovíš. Nomád začal, Můj syn pracoval pro jednoho muže a dopustil se cizoložství s jeho ženou. Někteří lidé říkají, že musí být ukamenován. Abych jej ochránil před tímto trestem, vykoupil jsem ho za sto ovcí a jednu otrokyni. Pak jsem se zeptal některých islámských učenců, a ti řekli, že můj syn musí dostat storan byčem a jít na rok do vyhnanství. Mohamed řekl: Vyřeším tento spor pomocí Aláhova práva. Tvůj syn musí jít na jeden rok do vyhnanství a dostat sto ran byčem. Svou otrokyni a sto ovcí získáš zpět. Mohamed se pak obrátil k svému společníkovi a dodal. Junaj si, zadrž ženu toho muže, ta musí být ukamenována. Junais tedy tuto ženu našel a ukamenoval ji. Čisté nečisté. Bucharí 1, 4, 228 Fatima se zeptala Mohameda. Neustále krvácím z dělohy. Nejsem schopna zůstat čistá. Musím se vzdát modlitby? Mohamed odpověděl. Ne, krvácení je způsobeno cévami a ne menstruací. Jakmile započne tvá menstruace, přestaň se modlit. Po skončení menstruace se umyj a pokračuj v modlení. Podřízené postavení Buchárí 2, 20, 192 Mohamed Žena by neměla cestovat více než tři dny bez doprovodu svého manžela či muže, kterého si nemůže vzít za manžela, jako je otec, bratr nebo dědeček. Muslim 031 5966 Mohamed Existuje hodně dokonalých mužů, ale jedinými dokonalými ženami jsou Marie, dcera Imrána, Asia, manželka Faraona a Aisha, Mohamedova nejoblíbenější žena. Aisha je jiným ženám nadřazena tak, jako je talít nadřazen jiným pokrmům. Bukhari 2.20.194 Mohamed Žena, která věří v Aláha a poslední soud, nesmí cestovat více než jeden den bez doprovodu blízkého mužského příbuzného. Muslim 036 6603 Mohamed Až vás opustím, bude stabilitu nejvíce ohrožovat špatný vliv žen na muže. Bucharí sedmdesát Mohamed Není snad jasně dané, že ženy během menstruace se nemodlí a nedodržují půst? To je vadou jejich zbožnosti. Bukhari 6 60 51 Židé říkávali, pokud při sexu vstoupíte do své ženy zezadu, bude vaše dítě šilhat. Na základě toho zvěstoval Alách Mohamedovi následující verš: Korán 2 223 Ženy vaše jsou pro vás polem. Vcházejte tedy na pole své, kdy chcete, však učíňte předtím dobré skutky a bojte se Aláha. Vězte, že se s ním setkáte. Oznamte tuto zvěst radostnou věřícím. Bůchárí 3, 48, 826, Mohamed se zeptal. Nemá očité svědectví ženy poloviční váhu očitého svědectví muže? Žena s tím souhlasila a Mohamed dodal. Je tomu tak proto, že mysl ženy je méně cená. Bucharí 7, 62, 31, Mohamed Pokud by mělo být něco špatným znamením, tak to bude dům, kůň nebo žena. Buchári 762 33 Mohamed. Až zemřu, tím největším problémem, který zde pro muže zanechám, bude žena. Buchári 762 Mohamed. Žena je jako žebro, kdybyste se ji snažili narovnat, zlomí se. Abyste z ní měli aspoň nějaký užitek, musíte ji nechat pokřivenou. Staré ženy jsou v islámu důvodem k rozvodu. Když některá z Mohamedových žen dosáhla 40 let, zařídila si povolení setrvat v Mohamedově harému, protože jeho ženám byl zaručen vstup do ráje, ale vzdala se sexu. 7:62 134. Aláhovo poselství se týká muže, který si přeje rozvést se se svou ženou a oženit se s jinou. Jeho žena ho žádá, aby se s ní nerozváděl, ale zůstal s ní bez jakéhokoliv závazku udržovat sexuální kontakt. Tento hadís odkazuje na následující verš. Korán 4.128 Jestliže se žena obává od manžela svého hrubosti či lhostejnosti, není pro ně oba hříchem dospějí mezi sebou k zájemné dohodě, neboť dohoda je to nejlepší. A v duších je stále přítomna lakota. V Mohamedově blízkosti se vyskytovaly zneužité, byté a potlučené ženy. Buchári 772 715 Jedna žena si po rozvodu s Rifaem vzala Abdurahmána. Brzy poté přišla za Aishou, zahalena zeleným závojem, stěžovala si na surovost svého manžela a ukázala jí vybledlé modřiny na své kůži. Aisha se za ní přimluvila u Mohameda se slovy Nikdy jsem neviděla jiné muslimské ženy, se kterými by se tak špatně zacházelo. Podívej se na její modřiny, jsou zelenější než její závoj. Když se Abdur Rahman doslechl, že si jeho nová žena stěžovala u Mohameda na jeho chování, přišel za prorokem spolu se svými dvěma syny z předchozího manželství. Jeho žena řekla: Nic špatného jsem tomuto muži neudělala. Navíc je impotentní takže je pro mě tak k ničemu jako tento lem, který vyčnívá z mých šatů. Abdur Rahman se ohradil. Lže. Jsem velice plodný a dokážu ji uspokojit, ale ona mě neposlouchá a chce se znovu provdat za Rifaja. Mohamed se na ženu obrátil slovy. Pokud je toto je přání, měla by zvědět, že je proti zákone se znovu provdat za Rifaja, pokud si neměla sex s Abdurem Rahmanem. Mohamed se pak podíval na dva chlapce, kteří doprovázeli Abdur Rahmana a zeptal se, jsou to tvoji synové? Abdul Rahman odpověděl ano. Mohamed pak řekl ženě, řekla jsi, že je neplodný? Tito synové jsou mu velmi podobní. Stvoření určená pro potěšení Káfirské ženy jsou určeny pro potěšení muslimům a nucený sex se zajatkyněmi je schvalován. Bůchálí 5, 59, 459 Při vstupu do Mešity uviděl Ibn Muhajirí z Abu Saida a zeptal se ho, jestli je přerušovaná soulož posvěcena Aláhem. Abu Said řekl, doprovázel se Mohameda v bitvě u Banů al Mustalík a dostali jsme za odměnu arabské zajatce spolu několika ženami, které byly velice žádané, protože celý bát už byl stěží snesitelný. Plánovali jsme praktikovat přerušovanou soulož, pokud by byly ženy těhotné a později prodány jako otrokyně, měly by nižší cenu. Ale tušili jsme, že bychom nejprve měli požádat Mohameda o radu. Mohamed ale řekl: Je lepší, když pohlavní spojení kvůli nechtěnému otěhotnění nepřerušíte, protože pokud je předurčeno, aby nějaká duše existovala, bude existovat. Sňatek. Nejdůležitější část ženy je její vagína. Bucháří. 7, 62, 81 Mohamed řekl Podle manželského slibu se nejvíce očekává, že manžel využije své právo užívat si vagíny své ženy. Bucharí 7, 62, 121 Mohamed Pokud žena odmítne požadavek svého manžela na pohlavní styk, Budou jí anděle celou noc proklínat. Přechodný snětek. Jedinečným islámským zvykem je přechodný snětek. Za určitý obnos peněz může muž spát po tři dny s ženou. V islámu se tento zvyk stále dodržuje. 7:62 7.62.51 Abu Jamra byl svědkem toho, jak Ibn Abbas vynesl rozsudek, který povolil přechodné sňatky mezi džihádisty a oprávněnými ženami. Jakmile se dozvěděl o tomto rozsudku, zeptal se osvobozený otrok Ibn Abáse. Je tato praktika povolena pouze za předpokladu, že je to opravdu nutné a že je těžké narazit na ženu? Ibn Abbas odpověděl, ano, je to tak. Bucharí 7, 62, 13. Abduláh řekl, při džihádu s Mohamedem řadu z nás nedoprovázeli naše manželky. Zeptali jsme se, jestli bychom se měli nechat vykastrovat. Mohamed nám nařídil to nedělat a dal nám povolení si vzít přechodné ženy a pronesl následující verš. Korán 5.87 vy, kteří věříte, nezakazujte si dobré věci, jež vám Allah dovolil, a neberte jich přemíru. Vždyť Allah věru nemiluje ty, kdo ve svých skutcích přehánějí. Muslim 008 3248 Přišli jsme do domu Džibira B. Abduláha, abychom vykonali umru. Lidé se ho zeptali na řadu věcí, mimo jiné na přechodné manželství. Řekl: Ano, přechodné manželství jsme si užívali za Mohamedova života a také za vlády Abu Bakra a Umara. Pravidla: Buchári 772 815. Alláh proklel ženy, které dělají nebo si nechají dělat tetování které si tehají chloupky na tváři a ty, které jakýmkoliv způsobem mění svůj přirozený vzhled. Pokud takové činy Aláh a Mohamed prokleli, proč bych se měl k takovým ženám chovat jinak? Korán to vysvětluje následovně. Korán 59.7 To, co vám dává posel, to si vezměte, ale toho, co vám odepřel, toho se zdržujte. A bojte se Aláha, neboť Alách je věru strašný v trestáním svém. Bucharí, 762 133 Jedna žena z pomocníků měla dceru, která brzy po svatbě začala ztrácet vlasy. Žena požádala Mohameda o radu. Manžel mé dcery navrhuje, aby nosila paruku. Mohamed řekl: Ať to nedělá. Aláh proklíná ženy, které nosí umělé vlasy. Bůchárí 3, 38, 508 Mohamed řekl, Junaj si, sejdi se s ženou tohoto muže a pokud se přizná k cizoložství, nech ji ukamenovat k smrti. Bůchárí 8, 82, 803 Ali nechal v pátek ukamenovat ženu a řekl: Potestal jsem ji tak, jak by ji potestal Mohamed. Toto je Mohamedova suna. Kapitolou 9 Ženy jsme ukončili třetí díl čtvrté části politického islámu Hadísi Mohamedova suna. Příště budeme pokračovat desátou kapitolou pod názvem Sex. Pro dnešek se s vámi loučí Ivan Votava.